Už od roku 2012 funguje ve Zlínském kraji projekt Ohrožené děti a mládež. Ten se zaměřuje na to, jak předcházet umisťování dětí do ústavní péče a jak pomoci rodině, která pečuje o dítě s handicapem. V rámci projektu se uskutečnil seminář pro odborníky ze sociálních oblastí i zástupce rodičů. Na základě zpětných vazeb, které tady dneska byly zaznamenány, tak skutečně se dozvídají ti lidé o těch možnostech, a to i především proto, že naše dvě zařízení krajské, které jsou orientované na děti, které bývaly dříve kojenecké ústavy, teď jsou to dětské centra, nebo jedno je dětské centrum tady ve Zlíně, druhé je centrum Ačko ve Valašském Meziříčí, právě jsou transformovány na služby ambulantní, terénní, ale i pobytové odlehčovací. Mezinárodního workshopu se zúčastnila také ředitelka krátkodobé odlehčovací péče pro děti s handicapem z Islandu a vedoucí oddělení speciálního poradenství města Reykjavíku. Program doplnili o přednášku na téma pomoc rodinám s dětmi s handicapem. Budou právě referovat už na základě svých zkušeností, jak už na Islandu dokáže tady pracovat s rodinami a jaké služby vlastně tam oni nabízí. Což my jsme zaznamenali, když my jsme na Islandu byli, že tam skutečně mají velmi omezenou pobytové vlastně služby, že skutečně tam cílí jenom na krátkodobé pobyty a hledají tam v maximální míře, jak saturovat tu rodinu. Hlavním cílem projektu je inspirovat se z fungujících služeb a realizovat transformační plány a zařízení ve Zlínském kraji tak, aby byla minimalizována ústavní péče. Díky tomu by mělo dojít k rozvoji terénních a ambulantních služeb, které působí přímo v domácím prostředí rodin.